Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás při třetím dílu o parfémech. Se mnou je Honza Janouk, ahoj. Ahoj. V minulém díle jsme se bavili, z čeho se skládá parfém a jaké jsou aktuální trendy. Dneska se podíváme na to, co je dobrý pro sebe a pro ostatní lidi, aby si vybrali parfém. A řekneme si taky něco o kazetách. Proč se kupujou, nebo proč by se měli kupovat. Tak Honzo, prosím tě, ber mě teď jako zákazníka, já si za tomu přijdu a řeknu, rád bych chtěl pánský parfém pro sebe, který je kořeněný a který dlouho vydrží. Pomůžeš mi? Určitě ti pomůžu. Samozřejmě dopředu ti říkám, že tu vydrž ti sám nemůžu jakoby zaručit úplně. A je to, jak jsem říkal v předchozích dílech, je to daný těmi ingrediencemi, těmi vonnými složkami. A každá vlastně kůže a pleť znásobuje nebo naopak potlačuje ty jednotlivé vonné esence. Takže to, co třeba na jednom voní krásně a ty cítíš třeba svýho kolegu a řekneš, hele, co je to za parfém, já bych ho chtěl taky. Potom přijdeš a zjistíš, že to na tobě voní úplně jinak, tak to je právě důvod té tvojí pokožky. Takže úplně ty doporučení, ať už jdeš třeba pro sebe nebo pro přítelkyni vybírat parfém, tak každopádně určitě nenechávat to na internetu, jenom určitě jít do parfumérie, ať už malé nebo velké. Ty lidi tam, ty prodavači by ti měli určitě poradit, co znamená, měl by si tam přijít s nějakou základní představou. Samozřejmě většinou ta základní představa se potom liší od finálního výsledku. Co je důležité, je, aby ti dali na výběr více značek, protože kdyby se jelo jenom na jednu, tak všichni voníme stejně. Co se občas bohužel stává, že jsou samozřejmě vůně, které najednou i třeba vlivem reklamy chce každý, a potom prakticky jenom jdeš a cítíš jednu a tu samou vůni z těch lidí. A proto já říkám, že je lepší si vybrat buď sám, anebo s tou asistencí, ale tak, aby ti opravdu dali vybrat z více značek. Já jsem třeba pro dnešek, když to vezmeme trošku nechronologicky, tak jsem vybral vlastně i ty tři pánské, i ty tři dámské vůně. Ano. A vlastně ty jsi říkal, že bys si chtěl pro sebe vůni. Ano. Takže určitě bych chtěl znát tvoji nějakou základní představu. Základní moje představa je kořeněná, abych si s ní cítil dobře a aby vonil okolí. Určitě. Takže první, co se dělá, je, že jsou lístečky. Ty papírky má každá parfumerie k dispozici. Buď mají své vlastní, nebo od značek dostávají papírky. Každopádně vždycky si ho buď vyžádat, většinou je mají i umístěné, a nebo automaticky už jdou pro papírek a vyzkoušej ho. Mm-hmm. Co je důležité u toho papírku? Je to, že by měl být absolutně bílý, může být i jemně barevný, ale pořád v jedné barvě. Není dobré, když je popsaný. Když je popsaný a navoní ti tu stranu, tak i ta barva může tu vůni změnit trošku. Sice trošku, ale už je trochu jiná a nemusí ti vonět. Aha, tak to jsem třeba nevěděla. Právě. Takže začneme tady Mercedesem Uven. Uh-huh. Je to toaletní voda, je úplně nejnovější vlastně z těch Mercedesů. Je taková svěží, uh-huh, oproti jindy. Je jemně kořeněná samozřejmě. Mercedes. Je jemně kořeněná. Taky. K tomu autu by sedla. Mm-hmm, ale spíš mi přijde tak jako do sportovna. Jo, takový ten sportovnější bourák. Přesně tak, přesně tak. Dobře. Takže to je první věc, co by mělo co zkusit. Samozřejmě hned zatím třeba v takhle malé parfumerii ti dají vybrat třeba z více těch vůní a dají ti k tomu takhle kávu. Proč kávu? Káva má totiž tu věc, že absorbuje a neutralizuje vlastně ty čichové receptory. Takže vlastně proto se doporučuje ta káva. Tu tam vlastně taky najdeš. Každé dobré parfumery. My třeba automaticky
když představujeme vůně, tak první, co je, vydáme kávu, vysvětlíme zákazníkovi, k čemu je, a potom se vrháme až k papírku. Takže teď třeba můžeme vyzkoušet tohle Calvin Kleina Everyone. Mm-hmm. Tenhle ten Calvin Klein je dělaný prakticky unisexově, takže je pro ženy i pro muže. Není to teda úplně kořeněná vůně, je spíš lehká, ale díky tomu, že v podstatě je to unisex, tak se opravdu na každém rozvoní absolutně jinak. Mm-hmm. Ale Calvin Klein je teda známý tady těma lehčíma vůněma, hodně do sportovna. Mm-hmm. Bych si představil tak jaro, léto, protože jak říkáš, že sportovní a přece jenom v létě se víc potíš než v zimě. Tak samozřejmě je to na tobě, jestli ty bys ji třeba měl na léto, na mě třeba je tak lehká, že já bych si ji ani nemohl vzít v tom létě. Na mě by i hned zanikla. Já bych tuhle tu vůni i hned pohltil. Mm. Já vím, že potřebuju hodně těžké vůně, hodně kořeněné vůně. Takže v podstatě čím víc kostel, tím je to víc vůně pro mě. Rozumím. A nakonec jsem si tady vybral, a to myslím, že bude úplně tvoje vůně, je to Glacial Essence od Bulgari. Mm-hmm. Je to úplná novinka na podzim. I když vycházela samozřejmě v létě, tak ale byla pro podzim designovaná. A ona je vysloveně sportovno, kořeněno a je to taková pro mě vůně, která je takovou stálicí a můžeš ji mít kdykoliv, kdekoliv a hlavně na rande. Tak přátelé, musím říct, že pokud jste se dívali i v předešlých dílech, tak toto u mě vítězí na celé čáře. To je přesně ono, co jsem hledal. Určitě. Ale musím říct, že skvělá vůně doporučuju. Je jak si myslím, že pro mladý chlapce, tak chlapi i muže, i gentlemany. Že tady tou vůní se nedá pokazit nic. A ještě myslím, že budete velice kladně ohodnocení ženskou populací. Tak to by voní na tom papírku. Ale co je ještě důležitější, než že ti voní na tom papírku, je to, co jsem říkal. Samozřejmě takhle voní na papírku, to je nějaký jakoby ten základ, protože ten papírek je neutrální. Proto vydáš ruku takhle, tam, kde jsou prostě tepny a žíly. Ano, chápu. A vždycky je dobrý si vyzkoušet jednu, dvě vůně přímo na kůži. Tak pojď. Většinou se dává takhle ruka, aby moc a malinka to. Jenom se protře a ty si s tou rukou takhle zahejbej párkrát. Můžeš klidně svižnějíc. To ne, to by mi zase třeba bicepsy, košel praskla. Třeba u žen doporučuji se s tím nechat chvíli projít. Ven, třeba jít si koupit salámy a co potřebuju a potom se vrátit. Protože to musí samozřejmě teď to první, když si převoníš, tak tam cítíš nejvíc tu hlavu. Ano. To je takový to úplně fakt první. A právě třeba po těch 20-30 minutách, tak už se začne projevovat to srdce toho parfému a samozřejmě až někdy večer se ti projeví ten úplný základ. Takže je i třeba dobrý si to nechat projít hlavou třeba přes noc. Uh-huh. Nebo do večera. Že už ucítíš i ten základ a pokud ti to opravdu voní, tak samozřejmě můžeš. Ale dá se to i urychlit. Dá se to urychlit tak, že tu vůni prakticky zahřeješ. Co znamená, ty jak se ti nastříká, vlastně jsem na to zápěstí, tak ji začneš takhle třít buď rukou, anebo druhým zápěstím. Druhým zápěstím. A ona tím, že se zahřeje, tak vlastně ta hlava rychleji se vypaří, rychleji se vlastně se dostaneš na to srdce toho parfému. Teďka jsme si představili pánské parfémy, pojďme se podívat na ty dámské. Já si mezi tím budu třít zápěstí, abych věděl, jak jsem dopadl z vůní, kterou jsem si vybral, která mě uchvátila hned na první čuchnutí, když to řeknu takhle. A nyní se podíváme teda na ty dámské parfémy a to bych chtěl doporučení pro tebe, protože bych chtěl vybrat parfém pro přítelkyni. Ale je spíš taková
elegantní, společenská a lehce sportovní. Je to složitější. A ty víš třeba, co přítelkyně používá teď už třeba v tuto chvilku? Vím, že používala Dolce Gabbana. Dolce Gabbanu. A jakou přesně? Blue. Light blue. Light blue. Tak samozřejmě to, od tohohle se můžu nějakým způsobem odpíchnout. Mm-hmm. Je to sice zajímavý systém odpíchnout se od něčeho, co používala, protože Light Blue je vlastně hodně lehká vůně. Je zaprvé elegantní, je samozřejmě i možný použít po tom sportu, je sportovnější, ale hlavně je hodně lehká. Není to taková té těžší vůně a samozřejmě od toho se dá odpíchnout. Co bych ještě doporučil, když vybíráme vůni pro druhé, tak samozřejmě my toho člověka většinou tam ne, u sebe nemáme. Nebo ho máme u sebe a v tu chvilku musíš běhat s tím druhým člověkem a zapamatovat si všechno, co se tomu člověku líbilo, je těžké. Takže vždycky, co dělá většina parfumerii, je, že můžeš získat, je to na vyžádání vždycky, violku s malinkatým destřikem. Jsou tam většinou 1,5 až 2 ml. A to vlastně ti pomůže hodně, protože ty přijdeš potom za přítelkyní, ona si to vyzkouší na té ruce a ona řekne, hele, tohle to je zajímavý a v tu chvilku ty už víš, kterou vůni. Takhle úplně nadslepo, jak říkáš, bych úplně nešel. Protože říkám, Light Blue je specifická a můžu vlastně z tady těch všech vůní vybrat něco na ten způsob, ale potom ona se navodní a třeba jí tam nebude sedět ten základ, nebo jí tam nesedne to srdce, i když třeba v té hlavě budou si hodně podobní. Takže spíš doporučuji opravdu vyžádat si ten malý testřik, vyzkoušet a ona se sama rozhodne, nebo ti nenápadně i dá vědět. Jsou i takový zákazníci, kteří třeba k nám do obchodu chodí přímo klientky a řeknou, no já si tady musím něco vybrat a manžel potom půjde. A jsou takové, které přímo si zarezervují danou vůni, anebo jsou takové ženy, které si vyberou tři, my si zapíšeme ty tři, a potom manžel přijde a vybere si tu konkrétní jednu, aby třeba pro ní to bylo překvapení, že ona neví, kterou z těch tří jí vybere. Takže říkám, ty lidi se takhle různí. Samozřejmě je lepší, když to takhle víš dopředu, než opravdu jít naslepo. To je pravda. Protože samozřejmě i v parfémech existuje možnost to vyměnit do několika dnů. Teď v době Vánoc je to trošku prodloužený než těch 14 dní. Samozřejmě ta vůně musí být v originálním obalu, což znamená, musí mít takhle samozřejmě nerozbalená. Většinou někteří si tam dávají vlastní polepky, které vlastně ví, že to z toho daného obchodu, takže i s účtenkou víš prostě, že to bylo přímo zakoupené na té prodejně. A co třeba já ještě doporučuji, když teda takhle jdeš úplně naslepo, tak když tu vůni koupíš, nech si k tomu dát tu malou 2 ml violku. Protože ona to rozbalí, vidí, že dárek dostala. A na té violce potom vyzkouší, jestli se jí to líbí, tak si to rovnou nechá, ale v případě, že by to nebylo přímo to ono, tak už aspoň víš, že to nerozbalila, můžeš to jít v klidu vyměnit. Tak to je rada na zlato, přátelé, protože teďka je vlastně období Vánoc a určitě chceme udělat radost svým blízkým, přítelkyním, maminkám, babičkám, takže ideální toto, co nám říkala teďka Honza. Děkuju tady za to a pojďme se teda, teďka vidím, že tady máš dámské parfémy, pojďme si je představit. Tak, úplnými novinkami jsou tady ty dva parfémky od Oscara de la Renta. Jsou úplně nádherný, jedno je Bella. Jsou to samozřejmě sladší vůně, nádherně zpracované flakony. Já jsem sice chtěl nechat do dalšího dílu, ale prostě nevydržel jsem to. Jsou to samozřejmě trošku zase sladší vůně. Ano. Ale ten Oscar de la Renta je specifický.
právě i tou sladkostí. Na té firmě vlastně se, nebo na tom flakonu se podílela právě i hodně zlatnická firma, která navrhovala vlastně tady ty růžičky. A ta druhá vlastně byla Blanka. Ta by měla být taková čistší, lehčí a samozřejmě kávu. A oni i kolikrát ty názvy už napovídají. Jo, což je taky důležité vědět pro toho zákazníka, protože třeba Blanka, což je bílý, tak automaticky se to tomu člověku dá dohromady s čistotou hodně. Když máme zase nějaký vůně s názvem Floral, tak víme 100%, že je dokvětinová. Když máme Intense, víme, že je to intenzivnější. Samozřejmě těch takhle možností, co dá do toho názvu, je hodně. Samozřejmě, když tam dáme třeba Démon, tak víme, že to je vůně zase hodně pro mladé. Pro rebely, jak se říká. Pro rebelky. Rebelky, v tom případě, ano. Takže vlastně i tady na tom vidí, že dvě vlastně podobné si vůně, podobný flakonek, nebo respektive takřka ve stejný, jsou úplně rozdílné. Ano, máš pravdu, jsou úplně jiný. Ano. Já se omluvám, přátel, ale já si pořád musím čuchat k mému zápěstí, protože ta vůně, to bylo toto, že? Ano, to bylo Bulgárii, mě úplně nadchla. Úplně mě nadchla a pořád tady k tomu čuchám a si připadám jak, jak blázen. Pojďme, prosím tě, do toho třetího. To bychom měli ty Oscary a teď poslední. A to vyšlo taky na podzim. Je to úplně nový Kenzo, takže vlastně se nám opakuje Kenzo. Je to Kenzo World Power, je to toaletní voda. Uh-huh. Ona má samozřejmě i zajímavý flakon, což je zase pro tu linii typický, že má tvar toho oka. Je to zase slačí vůně. Říkal jsem, že letos byly v módě slačí vůně. A díky tomu, ale že je to toaletní voda, tak není úplně tak... Není to taková jakoby pěsťovka hned. Uh-huh. Je to takový sladký až dostracená. Ano, to můžu doporučit, ano, jak říkáš. Každopádně asi, co bych bral teď, jak jsi říkal pro přítelkyni, tak bych asi spíš to viděl na tu, na toho Oscara de la Rentu, tu Blanku. Dobře, přátelé, tak to byly, to bylo představení pánských a dámských parfémů. A teďka, protože je období Vánoc, tak je ideální si koupit kazetu. Přátelé, kazetu. Můžeš mi říct, v čem je ta výhoda? Nebo nám všem říct ta výhoda? Takže kazety mají několik výhod. Za prvé je v tom ta vůně. Ano. Za druhé je v tom dárek. Mm-hmm. A za třetí to má krásný obal. Souhlasím, ano, ano. Další výhodou je, že vlastně většina firem parfumeristických dělá to, že vlastně ta kazeta má stejnou cenu jako ten parfém samotný. Uh-huh. A vlastně to, co tam vidíte dál, to jsou dárky. Takže třeba tady u toho pánského Bad Boye je to vlastně ta vůně. Mám dojem, že je to 60 ml a k tomu je sprchový gel. Jo, tak aby vonil i večer, když si jde lehnout. Zase třeba tady u Živanči, u toho Lanterdy, tam je navíc řasenka a rtěnka. Uh-huh. A je to ale pořád za cenu té 50 ml vůně. Takže aha, je to v podstatě pro ty lidi výhodnější. To ano, a vypadá to i dobře pod stromečkem. Jo. Že? Uh-huh. Ono, i kdy, třeba hodně firem teď balí i zdarma. My teda jako tohle tu službu máme pro klienty stále, že balíme zdarma dárkově. Uh-huh. Ono to opravdu i krásně potom vypadá, když je ten dárek krásně nazdobený a vlastně potom vybalíš tu kazetu, kde vlastně to víčko ti zabrání, aby si něco viděl. Ano.
a potom to otevřeš a vidíš, že tam máš třeba tady v tom případě jednak tu vůni a ještě tam je tuhej. Jo, do. Tuhej deo stick. Prosím tě, chci se zeptat, jsou to stejné vůně? Vždycky jsou to stejné vůně. Nikdy se nestane ti, že by to mělo jinou vůni. Samozřejmě, jak jsem mluvil tady o Givenchyvém, tady kde je řasenka a rtěnka, tak to samozřejmě nemá tu parfumaci. Ale vždycky v rámci té vůně, když tam máš, ať už je to sprchový gel, je to mlíko tělový, nebo je tam právě ten tuhej gel, tak deostejk, tak je to stejná vůně jako ta, vlastně, co si pořizuješ k tomu. Dobře, a teďka se ještě vrátím k tomu, když to dám pod stromeček a nebude to třeba přítelkyni nebo komukoliv vonět, jak se to vrací? Ty kazety se vrací úplně stejně jako ty parfémy. Mm-hmm. Samozřejmě je lepší si nechat dát tu vyhodku. Ano. My poznáme, jestli ten parfém byl otevřený. To poznáme. Mm-hmm. To samý poznáme i u těch dárků, jestli už byly otevřený nebo ne. Ale samozřejmě většinou kazety kupují lidi, kteří už jdou vysloveně na jistotu, že už třeba vyzkoušeli právě tu vůni a potom kupí rovnou tu kazetu. Aha, výborně. Dobře, tak děkujem. Já vím, že vypadám divně, ale já si pořád musím čuchat tomu zápěstí, protože já tam mám nanesené Bulgárii. Tuto úžasnou pánskou vůni. To je parfém. Je to parfumovaná voda. Parfumovaná voda. A prostě... Já se sebe zamiloval, když to řeknu takhle. Musím říct, že ta změna tam je opravdu razantní. A to v tom případě, že když mi to Honza nanes, tak byla cítit sportovně. A když jsem to začal třít, jak jsem poradil, abych to bylo rychlejší, tak už je tam tak to koření tam cítit. Už to tam je fakt cítit. Určitě. Hele, a věř mi, že budeš ještě, až odjedeš odsud, tak budeš pořád čichat, až se dostaneš na ten základ. Samozřejmě, kdyby si to třel i třeba 10-20 minut tu ruku, tak se opravdu jsi schopný tím teplem dostat až na ten základ. Ale to většina lidí nemá čas, dneska ta doba je uspěchaná, tak je opravdu lepší nechat si to třeba až do toho večera, potom zjistíš. Potom zjistím sám v posteli. Ale samozřejmě jako když tu přítelkyni, tak tam zase budeš mít tu violku, vyzkouší a uvidí. Ano. Rozhodně bych nedal úplně na ten první dojem tý vůně. Opravdu bych čekal. Jo, dobře, děkuji za rady. Přátelé, doufám, že jste si je vzali taky k srdci, protože tohle je vlastně předvánoční díl, takže vám jsou tyto rady, myslím, že cené. Děkuji za pozornost a zase. Mějte se hezky, nashledanou. Ahoj.